Takže, já si asi začnu a začnu s charakterem, který se mi velice líbil, který byl ukázán, a to je samozřejmě Vex. My jsme se o ní už trošku bavili, ale pro mě je Vex jedno z nejlepších překvapení tohohle eventu, teda, upřímně. Za mě taky tak, no, jakože, a vím, že jsme, právě protože jsme se o tom bavili, tak jde, aspoň z mého ohledu jde o to, že to není další uhlazený prostě šampion, no. A nejenom vlastně ten design, který teda vlastně bude zvyšovat minimální requirementy podle toho, jaký jako Riot dělá ty tak dlouho, protože oni dělají asi od, ne jako dělají deal, ale do hry se ji snaží dostat od února asi už pomalu, od dubna. A u Vex jde vlastně i o to, že prostě ten její charakter taky není úplně jako standard. Jasně, to je pravda, no. Depres teenagerky jsou v normálních médiích a v tom, ale v LoLku jich fakt moc není. Máme Serafina, to je úplný opak, a tak tam se ani nedávají to charakteru, že jo? Ona je skoro, jak kdyby přišla z Adamsovy rodiny, tyjo. Přesně tak. Prostě a hlavně je to ještě Yordle. Podle mě by to tak nefungovalo, jo. Kdyby to byl člověk. Hej, ale jo, no, prostě negativní Yordle, to není moc a oblík, fakt negativní, ve finále, jako, sama od sebe, nebavím se o Veigarovi, který prošel, že jo, Mordekaiser mučením, že jo. Vejgit, jo, to už není Yordle. A ve finále ten taky se snaží být zlej, ale moc mu to nejde, že jo? Vex doslova se snaží být zlá a šlo jí to dost dobře. Pravda. Ve finále v eventu prakticky zabila, jo, jako teoreticky ovládla Ruined King, ale prakticky zabila dva Sentinela. Adu a Des, že jo? Hm? A ne, jako asi by neměla problém zabít i ostatní, jenom jí to nezajímalo. Takže to ještě zatraceně mocná, to jo. Pravda, no, Vex je fakt jako pěkné překvapení. Jako, já se fakt těším na její příběh, protože jako dostali jsme nastíněno, že jako neměla nějak ráda svoje rodiče a tohle, ale prostě chci vědět víc. To je prostě champ, který, yes, ukažte nám víc o tom champovi. Tohle vypadá zajímavě, je to jiný zase trošku, a to by měla asi Riot dělat víc. A ohledně toho, co by měla Riot dělat víc, je teda ne po designové stránce, protože Akshan je designově opět další sex guy. Trošku jinak, trošku Sylas, ale... Hej, ale jo, no. On je Sylas, teoreticky, jenom prostě... Teoreticky, akorát ze Shurimi. Je ze Shurimi Sylas, který není komunista. Jo, prostě... protože jako Sylas je trošku komunista, jo? Řekněme si upřímně. No, jo, jako, jo. Ale... To v podstatě máš pravdu. Ale prostě Akshanův charakter, on je strašně jednoduchý a to vůbec podle mě není špatně. Prostě Akshan chce pomstu, potom, že jo, co mu zabili mentorku, prakticky matku pro něj pomalu až. Ale jako jedinej z celého eventu se přesto dokáže přenést. No, nechce vyloženě pomstu, on chce vlastně jenom oživit, ta pomsta jenom jako je způsob jeho oživení. No. No. On prostě... Normální lidi mají pomstu, pomstím tvoji smrt, protože nic jiného dělat nemůžu. Že prostě proto, no, jakože... Ale Akshan tou pomstou poslední... může toho člověka přivíst zpátky. Tak, no. A prostě, on to i zkoušel, ale zrovna mu to nevyšlo, že jo, úplně dobře. No, vlastně zabil několik lídrů a byli to ti špatní, ty. A prostě tomu, a pak, že jo, Illusion mu teda pomohl pochopit, že hele, asi to nebude úplně cesta. Zrovna Lucian, který přesně ten si za tou pomstou šel taky celou dobu. Asi podobně jako Viego, podobně jako paralela Viega a Luciana je neskutečná. Protože oni prakticky udělali to samý. Mhm, doslova. Jenom Lucian měl víc přímý cíl teda než Viego. Protože věděl, že no, prostě... No, hlavně Lucian si za to nemohl tak trošku sám. No, možná mohl, no. Tak... No, jako teoreticky mohl, protože jo. Teoreticky jo, no. Se nám ale... říkala, ať jdou pryč. No, ale ne tak jako úplně přímo, no, on prostě... Jo, ještě tam byl Thresh, že jo, který... Je tam trošku rozdíl, no, a je tam Thresh samozřejmě. Thresh, který teda a jako... A Hecarim a další vlastně. Samozřejmě, ale prostě ten Thresh si to strašně užíval, že jo, ještě to jeho mučení, takže to měl zase Lucian navíc. Thresh si cestoval vždycky, když viděl Lucian, tak si to jenom užil, tyjo, dal mu ukázku toho, že hele, on je možná v Lucerně, ale ty nikdy nedostaneš. Jo, no. Prostě... Jsem to fakt užíval. Tady se houpe. X let prostě, že jo. Já nevím, kolik ne, bylo, asi 12 v lore prostě. Tahal v té Lucerně, jo. Takže Thresh si to jako fakt užíval. A Viego zase ten tomu rovnou umřela, že jo.
Což teda byla trošku chyba Kalisty a zase zachraňovala jeho, že jo, takže tam se to nedá brát no. Tak. Byla taková trošku nešťastná náhoda, ale on to potom dotáhl do něčeho hroznýho, no. Jo. A zrovna tak říká, že to dotáhlo do něčeho hroznýho, mě přivádí k třetímu charakteru, který úplně miluju z tohohle eventu, a to je Isolda. Protože podle mě Isolda, ono to šlo vidět i v cinematiku, kde jako všichni si myslí, že Isolda měla monolog, ale oni tam nemůžou dát dvouminutový dialog, že jo, jenom. Takže to bylo prostě, oni spolu mluvili, ale bylo to prostě udělané takhle, aby to bylo vizuálně pěkný. Tak proto tam měla takovýhle narrativ. A prostě Isolda je fakt dobrý charakter. Ona se tam fakt povedla. Jako čekal jsem od ní něco podobného, že on ji oživí, ale jako ona to úplně nechtěla už jako kdysi, tak proč by to chtěla teď, že jo? No, ona ho vlastně probodla, že? Ona ho zabila. Nejspíš teda. No, to je normálně v komiksu i vidět, ona ho zabila. Ten komiks neviděl. No, ono to, nevím, jestli to je v lore přímo, ale myslím, že to je tam něco s tím je. Teda. Že ho prostě zabila jeho vlastním mečem. A proto měl trojúhelník na hrudi. Ano. Přičemž ten meč je strašně cool, teda on je to jako normální meč, ale jenom si bere část duše svých držitelů. To je jakoby meč Artuše jenom lepší, že jo. To zní dobře, ty. Jo, a prostě Isolda prostě se tam vrátí a ještě pomůže Akšanovi ho porazit, že jo, to je úplně to nejlepší, že ona mu ještě poradí. Jo, v tom cinematiku, no. Se na něj podívala, ty jo. Cinematiku se podívala. Telepatie prostě. V eventu mu to rovnou řekla, protože tam Akšan si myslel, že bude moct zastřelit Viega jen tak na rovinu. Pak s ním nebojoval do té doby. Moc mu to nevyšlo teda. A Isolda mu pak řekla, že má mít jiný cíl. Tak střelil po ní. A jako, tam je trošku divný. Tam dává smysl, že Viegovi zmizí ta jizva, prostě ten trojúhelník. To dává perfektní smysl. Protože Isolda mu to způsobila. Ta zbraň to má navrátit všechno tohle, takže tam je úplně v pohodě, že Viego přišel prakticky o svoji moc nad mlhou. Ale nedává smysl Sena. Nedává smysl Sena, Gwen a možná Pana, proč jsem vrátili duše? Tam se tam jako, můžeš neví, si hrát ne? S tím, že hele, tak asi se navrátili ty duše, odkud pocházely, jo, nebo něco takového, že ta zbraň vrací duše, nebo něco takového, ale jako fungovalo tam trošku zvláštně. Tak, no, taková menší dírka v příběhu asi. Asi, kdo ví, no, ono zase je to takové strašně zahalené, kdo ví, jak to vlastně bylo, no, na druhou stranu. Jo, právě, že ta zbraň není vlastně úplně přesně vysvětlená. Ještě. Že jakoby přesně nikdo úplně přesně nechápe, jak ta zbraň funguje. A proč se na chvíli neproměnila na panenku Gwen? To je taky dobrá otázka, no. Jako teoreticky už nemusela, že už měla tu podobu, tady mě mohla zůstat, to je fyzická podoba. Jako bylo by to cool, kdyby se změnila na panenku. To neříkám, že ne. Prostě Gwen najednou se změní na panenku a teprve s tou duší by se změnila zpátky. Ale jo, no. Protože je prakticky vytrhla. Jakoby ona ne, vytrhla Viego. Furt, tam by musel být ten Viego, podle mě, jako zabití Viega, aby se ty duše vrátily tímhle stylem. Hlavně u té Gwen, kterou probod, že jo. Což bylo taky super. Tam prostě šlo vidět, že Viego nepotřebuje jenom 1000 kamarádů a pomocníků, ale zvládne někoho zabít sám. Což vlastně bylo poprvé, co to ukázal za celou dobu eventu, že někoho dokáže zabít. Se mi zdálo. To se ti nezdálo, jako doslova až... Vždycky jenom někoho poslal prostě. Až v cinematiku konečně jako ukázal, že je trošičku teda jako špatňák, no jinak to byl takový prostě ukecaný týpek. Tak kámo, ale už mluvíme v těch negativních sférách tady. Já vím, já jsem se k tomu chtěl dostat, protože to jako šlo velice samo, a to bylo jenom 10 minut o pozitivech. Ale ono těch pozitiv ve finále bylo víc, jak jsem říkal, ten Wild Rift, to jsem ti říkal tobě, tam prostě těch méně postav, škoda, že tam není Gwen, protože kdyby tam byla Gwen, tak můžu udělat stejný konec a završili by to tak, jak bych to řekl, správně. Protože nevím, kdo víte, ale v komiksu prakticky Isolde nabije Senu do Super Saina, on začne svítit a odpálí Viega nějakým způsobem až na Kamavor, kde ho rovnou sváže tím výstřelem. Což je trošku matoucí. Poněkud. Jakože hodně, no. Plus ten trun tam je jiný, než tam má být, a to je vedlejší. A no jasně, to my chápeme, jakože to bylo navázané, že ty duše byly navázané na ně, ale ta zbraň nám byla popsána trošku jinak, než jako pak zafungovala.
Takže real to je víc lore o actionové zbraní, jenom ne o actionové alebo té zbraní. Ale ohledně těch dobrých věcí, já si upřímně myslím, že jakoby ne ty detaily toho příběhu, ale to, jak to šlo jakoby celý po sobě, jakože teď Viego sbírá duše Isoldy, teď Viego, že jo, získal celou Isoldu, teď ji složil a tohle. Když se nekoukáš na to, co se stalo mezi tím a na ten jakože overall příběh, co se stal, to je podle mě dobrý. Mohlo to být lepší, ale je to dobrý. Jakože když vlastně se podíváš na první cinematik, tak trochu vezmeš v potaz, co se zhruba dělo v eventu a potom jako na poslední cinematik, jo? No třeba, nebo takhle bych to bral, že ten příběh, když se ho vezmeš, jaký měl dopad a jak tak nějak proběh, tak to podle mě není špatný. Není, no, pokud se v tom jako vyloženě nepitváš, tak je to OK, no, jako tomu není vyloženě něco vytknout nějak. Nezměnilo to nic extra, neudělalo to úplně boom, ale tak Viego je vázaný, trešinovej král. A jako dobře, takhle to podle mě docela funguje. Jo, nevypadalo to, že ty charaktery jsou nějak úplně mimo. Což, když se koukáš zblízka, tak některé jsou. Až na ty tři, co jsme jmenovali, ty podle mě jako zazářily úplně úžasně. Ty prostě se tam ukázali v tom nejlepším světle, v jakém mohli. A ironie, to je u Akshana, který je nový, a u Vex, kterou ještě ani neznáme, že jo? To je prostě... Ironie zazářily takový charaktery, o kterých víš nejméně pomalu. No, možná proto právě zazářili, jakože... Nemohli porušovat své principy Vex, tolik. No, Vex, jako ještě neznáš ten příběh, takže kdo ví, co potom zjistíme za, já nevím, měsíc, dva, no. No, ale je super. Ohledně Vex jedna věc, já jsem tak rád, strašně rád, že to nebyla Nora. Jakože panička Yumi. Protože to bylo takovej... To, prostě lidi furt... To bude Nora, to bude panička Yumi, což by bylo absolutně... Bořilo všechno ještě třikrát tolik, že jo? Protože to by nedávalo smysl. Prostě proč by to byla panička Yumi, že jo? Naštěstí to je teenagerka, což podle všeho panička Yumi by být neměla. A takže jako jo, Vex je zatím úplně v klidném teritoriu. Akshan ještě musí dostat dodatečný příběh nějaký, který má mít každý. Takže ten... To by měl, no. Já chápu, protože nedostal doteď, ale teď už by ho mohl dostat. On ho doteď nedostal, že jo, protože byl v eventu. Aha. Teď jsem promluvil, že jo, o tom. Pátrání po ztracených věcech, Akshan dostal příběh teď právě. Jako během dneška. No, nevadí, no. No, vlastně nevadí, to vlastně dobře. A dostali jsme ještě nějaký asi skin lore, co jsem pochopil. Dobré. Takže to jsou dvě nové věci do LoLka. Ale Akshan má prostě dodatečný příběh. To je fajn. Ale Vernora, to je Yumi příběh, to se k tomu neváže. Yumi se nevázala k Ruination, Sentinelům světla a ničemu. A jo no, to bych asi tak jako fakt během těch tak 15 minut vystřihl ty nejlepší věci z tohohle eventu. Což je teda Wild Rift, který si víc pohrál s charakterama, že Raven actually struggluje s tím, že úplně tam nepatří, že úplně jako má za sebou tu temnou minulost a furt jako si s ní nějak pere, protože teď byla v Noxu, že jo. Irelia má problém nebejt velitelka takhle, protože vždycky byla, že jo. Pravda. Akshan se musí actually přeníst přes to jako víc, jako Akshan byl provedený dobře ve všech verzích, jo. Ale tak třeba Lucian, který všechny svoje pocity v Wild Riftu potlačoval. A až na konci se dokázal otevřít tomu, o co vlastně šlo, a neřval furt na zelenáče. Což teda celkově řvaní na zelenáče je úžasný, je to úplně všude, velice často úplně zbytečně. Protože on jako ve finále fakt skoro nic neudělal nikdy. Jako přeci jenom... Většinou na ně něco spadlo, nebo prostě, nebyla to prostě jeho chyba. Senna tam má strašný problém s tím, že se bojí, že ta temná moc, kvůli který byla kvůli Thrashovi, což vůbec nebylo prozkoumaný, že jak byla v té Lucerně, takže to nad ní převezme nějakou kontrolu. Tyho, Senna byla furt nějaká nervózní, aspoň mi to tak přišlo jako v tom eventu. Jo, byla nervózní, a kvůli tomu, že Isolda. No. Ale tam to bylo ve Wild Riftu i kvůli tomu, že se bála, že to jak se vrátila a ovládá mlhu, že jo, trošku, nějakým způsobem. Dokáže ovládat a osvobozovat ty duše, takže to nad ní převezme kontrolu a bude stejná jako ostatní přízraky. Tak to tam řešila. A hledá tam nějaký banner Sentinelu, který šel vidět, že je nějaký jakože divně září.
že byla úplně jiná než ostatní sentinele a potřebovala ho schovat. A jako také to bylo se všema, prakticky Vayna, ta, že jo, taky musela přijmout tu svoji novou roli. A jo, no, Zelenáč byl krásný konzultant, takže Wild Rift Plus, příště i do PC verze, děkuju. A pak ty tři charaktery, co jsme vyzlihli, Akshan, Isolda, Vex, ty se prostě povedly, dle mýho. Nevím, jestli bys vystřihl ještě někoho z toho, takhle tímhle stylem. Isolda, Vex, jako... Nebudu lhát, jako mně se pořád jako líbil charakter Treshe, a to z toho důvodu... Aha. Já si s tomu telefon, minutku. Fuck, živý vysílání, vždycky se musí něco pokazit. Tak, dobrý, můžeš mluvit. Jo, jenom líbil se mi vlastně charakter Treshe, už jenom proto, že trošičku splnil ten svůj charakter, ne trošičku, docela dost, prostě Treshe. Vždycky prostě něco pikloval, jo, prostě za zády všech ostatních a šel si po těch svých plánech. A tohle se mi jako líbilo vlastně. To, že má nějaký skin, to teď jako nechávám stranou. Jo. Jde mi o ten jeho charakter vlastně, který doslova zapadl. Což u ostatních, ne u všech, ale u některých jako tohle říct nemůžeš prostě. Mm-hmm. Je pravda, že já na Trashovi vidím ten konec trošičku, že mi to trošku zkazilo. Ale skrz všechno ostatní, Trash se prostě choval tak, jak by se choval normálně. Přesně. Prostě šel proti Viegovi, ale před ním si hrál na oh, můj králi. Jo, prostě šel si za Lušnem, aby získal výhodu nad Viegem. Dělal všechno, co by Treš dělal. Hmm. Jako tam byly věrný charakteru ve finále, protože on tak, jeho fakt nebaví bejt pod něčí zprávou. Jo, prostě on chce jenom mučit lidi a tohle. No a pak teda asi Lušna, který no, vždycky po boku Senny, no, nebo aspoň se snažil, takže v tomhle on jako taky trošku splnil ten svůj charakter. Je přijde. Pravda, že ohledně tohohle... Ale byl tak trošku v pozadí, no. Zůstával, nebo... prostě furt se bál o tu Senu. Na Lušna podle mě moc ukazoval emoce teda, až někdy. Protože já jsem si říkal toho Lušna, který je úplně kamenná tvář, že jo. No přesně, no. Prostě jakože prostě týpek. A najednou, tady najednou rozklepaný a tady, kde je Sena, co se děje se Senou. Už jsem řekl slovo Sena, co? Ne? Aha. Ne, asi. Cože je uběhla jedna pasáž bez Seny, musím říct zase Sena. Fakt nevím, jestli on se ukázal v nějakým jakoby celém tom, v tom kroužku, aniž by jednou řekl seba Sena, protože potom to řekl vždycky. Dobrá otázka. V nějakým kontextu. Ale jo, to jsou podle mě ty dobrý věci na eventu a je důležité si říct, že ten event má dobrý věci, protože to není úplně 0 z 10 event, úplně posralo to všechno, jako... A neříkám, že to nemá chyby, ale zase musím být kritický k tomu, že to není úplně zesraný. Mohlo to být o dost horší, dokážu si představit o dost horší variantu. To je právě to, no. Jakže člověk strašně snadno kritizuje, ale na druhou stranu, jako víš, jak udělal bys to lépe? Těžko říct, no, jako. Není to jednoduchý asi. Není to jednoduchý. Ano, vidím tam validní kritiku, ke který se my sami teď samozřejmě jakoby přesuneme, ale jo. Je důležitý říct, že ten event má dobrý věci. Prostě, hej, ne, všechno úplně pokazili. A jsou tam prostě highlighty, který za to stojí v tom eventu. Ale teď už se přesuneme k té kritičtější fázi. Tu. Nemám zvukový efekty na tohle. Ale ta kritičtější fáze je samozřejmě, co se úplně tak nepovedlo, což tady je trošku víc věcí dle mého a jak říkám, já jsem se jako jednou zkusil zaměřit na všechno do určitý pasáže a našel jsem toho docela dost. Co dobře, úplně... co se podle tebe nepovedlo nejvíc, tvůj názor, prostě jednu věc, která se podle tebe... Co mě třeba fakt ohledu... naštvalo. Jo přesně, co tě mě prostě nejvíc naštvalo? Lucian Treshe dohoda. Lucian Treshe dohoda, to dává smysl, no. Protože prostě mě by nevadilo, kdyby tam byli všichni až na Senu, Sena by třeba šla s dvouma pryč. A všichni úplně, hele Lušne, nemáme jinou možnost, musíme jít s ním. A on jakože by protestoval, ale šel by. Mě nesadí do toho, že Lušen by byl ten první, kdo by řekl, jdeme vlastně za ním. Na to půjde, jo. To mě prostě přijde. V tom fakt jako s tobou souhlasím, no, to mohli udělat fakt trošičku jinak. A vlastně ta šance byla, že? No byla, určitě. Tam no. Prostě toho šlo nějak využít, jako toho Treshe líp. Jako 100%. Jako, mohlo to být klidně ve stejné lokaci. Ale mohlo tam být víc sentinelů, co mu říkali, hele, my potřebujeme nějakou výhodu, jsme úplně v háji, bojovali jsme s ním xkrát, udělali jsme mu nic.
potřebujeme ho nějak porazit. Takže musíme zkusit tuhle tu blbou věc, se něco neřekneme a musíme to prostě zkusit. On by protestoval, ale šel by. Mě prostě vadilo to, že byl ten první, kdo se rozhodl, no. Nějak by s tím asi takový problém neměl. Tím souhlasím, no. A co bylo teda třeba u tebe, jestli to nebylo to samý s tím Lušnem? Ne. Ne tak úplně. Mně nesedělo... mně neseděly charaktery u většiny. U většiny těch nových Sentinelů, prostě ti šampioni prostě neseděli do svých charakterů, jo, prostě Rengar, který byl doslova jenom taková jako číčinka, která se na něj rozklepala jen proto, že prostě se mu něco nepovedlo, přitom on vždycky byl prostě zabiják, který když se mu něco nepovedlo, tak se snažil ještě víc okamžitě. Právě on je ten nejmenší z toho klanu, jemu se něco nepovedlo docela dostkrát, jako jo. No, ve finále skoro umřel. Takže měl být úplně imunní už. A nebo ne imunní, ale nemusel by o sobě mluvit ve třetí osobě, to je třeba věc. Přesně tak, no. Prostě. Potom Pike, který prostě na všechny strany všechny by podřezal, prostě kdybys mu neřekl svoje jméno, tak už seš prostě podřezaný, nebo pod vodou. A hlavně musíš mít seznam, bacha na to, musíš mít, seš na mým to, seznamu, to je důležitá věc. Seznamu, no. Takže některé ty charaktery, nesedly, no. Tam je prostě ten problém, že si úplně skin tým řekl, hele, pod ty skiny budou vypadat dobře, ale už nikoho nenapadlo, a hele, Pike by třeba v životě nemohl být Sentinel. Mě nevadí, že... Navíc Pike byl vlastně strašně milej, prostě jak mi byl kamarád, tak byl strašně milej, to mi u něj už vůbec nesedí. A najednou úplně, on tam už pak prakticky ani nebyl pomalu, jo, z dobrých důvodů, protože no, co chceš dělat za charakterový linky, co chceš jako s ním kecat, když on furt seznam, lano, podřezat. Jako, to je to, co dělá Pajka unikátním, mě to na něm nevadí, ale s ním moc příběhů dělat nejde, přesně z tohohle důvodu, on je unikátní tím, že vlastně neřídí svůj osud, on se ním nechá táhnout, jeho ovládá něco jiného. A to je to super na Pajkovi, mě prostě neskutečně štve, že teď z Pajka udělá někoho, kdo si to zabíjení užívá a dělá to sám od sebe. To jo, prostě jo. Nedělá. A nevadilo by mi to v té Ruined King hře, to je taky důležitá věc, my nevíme ten prequel k tomuhle všemu. Oh, tyjo. To bude taky v dubnu. Oni to přesunuli už dávno. Ale v Texasu měli dlouho bez elektriky a ještě k tomu covid. Ty dvě věci se nakombily a prostě oni to museli odložit. A to je i důvod, proč si přes asi nebudu moc stěžovat na Sarah Fortune, krom teda toho, že měla umřít, potom se jí probodl. Jako kdyby Diego byl poražený a potom měl podle mě umřít. Přeci jenom je probodla. Jako jedna z mála je fakt probodla. Atreus by to přežil, tam neřeším toho probodla Aatrox. Taky to přežil. Jo, ale prostě Sára podle mě měla umřít, když jí probodl teda. Nebo to udělat jinak. Ale prostě to, jak se Sára chová paranoidně, což u ní jsme ještě neviděli, mi úplně nevadí, pač nemám k tomu ten jakoby kontext. Jako... Tam je Ruined King hra a je dost pravděpodobný, že se znova ukáže Gangplank po x letech v Bilgewateru, jo? A prostě, když tohle nevím... Protože jinak by to nedávalo smysl, to jejich chování úplně. Ona se strašně hnala za Gangplankem a ona už mu nějakým způsobem jako... Ona ho teoreticky zabila, podle všeho, no. Ale ona to neví, ho nezabila. Mysleli. No tak, ona si myslí, že ho zabila. Takže najednou ví, že je živý a jak, proč? Jo, prostě. Ano, kdyby věděla, že je živej, takhle by se určitě chovala. Na jednu stranu, protože ví, že je Vajzul. Protože jako... Jo, Gangplank má nějakou reputaci, i když umřel, že jo. A kdyby se také tak vrátil, to by byl problém pro ní. Velký. Jak se povedlo porazit Pantheona? Oni ho neporazili. Teoreticky, že jo, on mu ovládl mysl jenom. No, oni porazili Viega a tím osvobodili Pantheona. Ale jestli myslíš, že tak Viego porazil Pantheona, tak tam je to prostě opět ovládnutí mysli. Jinak jako, jestli myslíte, že Atreuse by porazil probodnutí, tak Viego má docela malý meč oproti Aatroxovi. Pravda, no. Jako Aatrox ho probodl, má doslova jizvu přes celou vrchní část těla a přežil to. Myslím si, že Viegův meč by nebyl takový problém v tomhle. To jo, jako Pantheon. Takové párátko. Jako, oproti Aatroxovu meči je to párátko. Jo. A hlavně Viego opět porazil Atrea díky tomu, že
se naboural do jeho mysli a našel tam spící aspekt války. Což taky, to je docela dobrý odhalení, že aspekt války není úplně mrtvej. Což jsme si doteď mohli myslet, protože jo, Aatrox sejmul souhvězdí z oblohy. Což jo. No, teď je otázkou, proč tam spí, no, to vyvolává ještě více jako... No tak je to poslední to, že jo, hostitel. To jo, ale proč spí? No protože ho Aatrox sejmul. Prakticky. No to jo, ale tak... Že jo, jakoby kritické zranění. Nějaká... Já bych se vám dokázal asi jakoby vysvětlit tím, že víš jak vždycky, když Pantheon bojuje, tak se začne svítit hvězda. Jedna z toho souhvězdí. Ah, takhle. Tím bych se to možná dokázal to, že jakoby ta část toho Pantheona furt žije. Mm-hmm. Právě v Atreovi. Jo, probouzí se, když dojde na nějakou bitvu. Dává mu tu moc nějakou, bych řekl, nebo něco takovýho. Tam bych se to právě dokázal osvětlit. Že prostě jako Aatrox, ano, sejmul ho, ale ne úplně. No tak jako taky, když tě se razí auto, tak budeš v komatu, že jo. Já bych to nebral jako spánek, ale jako koma, že jo. Ne, že jde spát. Když tě srazí Aatroxu v meč, taky budeš v koma. Jako určitě. A úplně jedno, že jsi jako prakticky nad bohama a nad vším, protože Aatrox jako, jo. No Aatrox byl taky bůh. No v podstatě pořád je. Jo, ale tam jde o to, že jo, že... Teď odklňuju, ale že ta moc Pantheona, to byl přímo Pantheon, což je že jo Celestial, který vytvořil Sandisk. Takže teoreticky by měl být Aatrox slabší, ale Pantheon byl arrogantní debil, to takže. Mm. Takže taky schytal kvůli tomu, že jo. A Aatrox je jeden z nejsilnějších vyzdvižených taky, takže. Beru. Ale ohledně těch charakterů zpátky. Mě tam třeba ze začátku nesedla Vayne, jo, prostě úplně. Vůbec, jako. Vayne magie. Tak to si vezmu, no. Že jo. Kombinace Vayne a magie, jakože... V tom komiksu, co jsem tak jako viděl malou část, tak ona byla taková jako skeptická. Nechtěla to vyloženě. No, vzala si to až později, no. A brala to pořád takové jako, no, protože zrovna musím, protože jinak se nebudu schopná bránit proti ano. Vlastně těm Wraithům. Takže ale v pohodě, má důvod. V tom klientu ale... úplně, máte tu zbraně ještě navíc úplně, Vayne, co dělá. Must have. Vayne, ty jsi zabila svoji prakticky matku ve vteřině, co jsi zjistila, že má magie, jako ve vteřině. Se na ní jenom otočá a zabila jí, jo, prostě. A teď úplně v klidu s tím. To mě prostě trošku naštvalo, protože... No, nesedělo to, no. To je právě to ten charakter. Vayne neseděla. Třeba Riven, dobře, tam jsem schopnej tak nějak obejít to, že odložila svůj meč. Myslím si, že by ho furt nosila na zádech minimálně, ale tak to je... Zlomený meč. Protože ten meč prostě připomíná všechno, co se jí zlýho stalo, že jo? Prostě to je ta její cesta k návratu, prostě ona... nehodlá prostě se kdykoliv k tomuhle vrátit a ten meč nosí z toho důvodu a prostě jo, položím ho tady, lmal, vezmu si jinej. Jasně, tak to asi přesně nebylo, ale jako přišlo mi tam trošičku zvláštní. Bylo to tak, no, jako bylo to zvláštní. Třeba Irelia docela seděla na jednu stranu, jako, nesnášla. No, když ona taky byla, jako Irelia taky byla upnutá na ty své zbraně. Ale a přesně, byla taky upnutá na zbraně, to je taky pravda, protože to, a hlavně, jediný svý zbraně mohla ovládat. Vysvětlí mi někdo, jak mohla ovládat ty šutry. Pochybuju, že šutrama pokovaly ty její zbraně. Silně o tom pochybuju. Yeah. Jo, a prostě jenom, no dobře, no, tak tvoje rodina, to, že jo, poslední vzpomínka na rodinu, serem na to, že není nutné. A prostě to, Riven ho nechtěla ani vidět před příběhem o nich válečných sester. Jo, měla z toho meče fóby, ale zapomínáš na ten soud, kterým si Riven prošla. Po tom soudu ho měla u sebe z dobrých důvodů. Riven nosila u sebe ten meč. Po tom soudu ho nosila u sebe. Má na to dokonce příběh, ve kterém ho použije. Celý, složený. Jakože, samozřejmě složený tím, že jo, ale tou runovou magií, ale složený, že jo, použije. Nezabije s ním nikoho, ale použije, jo. A tyjo, kdo tam, Grave se nehodlám řešit, ten prostě, ježiš, komický charakter komplet, jako jo. Já jsem za ty seriózní charaktery první, teda jo. Řekni mi jenom věc. Jak to, že Pike nezabil Gravesa? Protože Graves 100% musel být na seznamu.
Je to... Já možná vím, proč by ho nezabil. A to si dokážu osvětlit, protože znám fakt Pajka. Protože Pike je ovládaný mořskýma příšerama, že jo? No. Graves nikdy nelovil mořský příšery. Ani v tom nebyl nějak zakomponovaný. To je jediný důvod, proč by ho nezabil. No, ale... Protože no, když Pike si vezmeš, koho Pike zabíjí? Všichni, kteří jakože okrádali ostatní, ne? Nebo ještě, počkej. No, počkej, já to právě beru tak, že když je Pike ovládaný, že jo, těma mořskýma příšerama. No. Že jo, to je prakticky celý jeho gro, prostě, že ho oživili znova ty příšery, aby jim pomohl proti lidem, že jo, protože furt lovili, že jo, to je... A ty příšery jsou pod Nagake Boros, že jo. Pike jako hodně dole v té lince. A... Že jo, protože... Ten lov škodí tomu moři a všemu, že jo. A když si vezmeš, Pike šel po kapitánech, všech na lodích a po bankéřích a takovejhle, co s tím měli co dělat. Takhle. Není to tam přímo napsaný, jo? To prostě musíš, jsem to musel nějak pospojovat všechno takhle. Není to, počkej, takže je to pospojovaný, není to nějaký ještě vedlejší příběh nebo tak něco? Ne. V tom vedlejším příběhu jenom sejme nějakýho cápka na lodi. A je tam popsaný, jako sejme. Dobrá, ale, no, ale Malcolm se dělí, takže to je v pohodě, ti se nedělí. Jo, Malcolm se strašně dělí, no to je pravda. Ty vole, zloděj, ty vole. Ale u Malcolma mě ani neštvalo to, že ho Pike nezabil, víš co mě štvalo? Ale mě to neštvalo, jenom jako, že to bylo takový zvláštní. Zvláštní, a dobře, víš co mě štvalo? Neměl jediný slovo o TF. No, jo, no. Doslova partneři, jako fakt. Kamarádi až za hrob, jako ne za hrob, ale chápeš, prostě jsou to partneři, jakože fakt už jsou zase v pohodě spolu. V tom backu, ve hře, já vím, že to s tím není spojený, ale má tu kartu, kterou použije. Zmínka. Cokoliv. Já jsem, původně jsem doufal, že TF-ko umře třeba. A proto se Grave stane Sentinelem. A, no to by taky dalo smysl. A hlavně měl tu jeho kartu, že jo, a jenom. Takže Fate jako people set, prostě. Fate mohl být taky využitý, aniž by se jedinkrát ukázal, stačilo ho tam jenom napsat nějak dobře. Že třeba Graves jde na misi do Piltoveru, ale TF už zase nechce, aby byl zase roky ve vězení, tak mu dá kartu, aby mohl utíct. Mhm. Jo. Ale no tak, internete. Dobrý. Jo, měl jsi to tady nějaké načítání, no. Vidím, no, ty vole. Dobrý, už se to zase ustálo. Já jsem viděl červenou najednou a sakra už zase. Takže ano, tohle jsou takové jako... Ty charakterový vady mě tam štvou. Protože ano, pak tam máš Rengar, Pike, Graves, Olaf. Jsou tam jenom z důvodu toho, aby se lidi zasmáli. Přičemž to nefunguje ani. Ve většině případů. Právě no. Funguje velice dobře vtip, který ani neudělá ani jedna z těchto postav a udělá ho Gwen. Protože Gwen je taky skvělá teda, to jsem jako nezmínil, ale Gwen je taky super. Pravda, Gwen sedí ke svému charakteru. Gwen, dokonce, Gwen neví o světě, Gwen by se ptala na věci úplně normální pro všechny ostatní. Gwen je taková hahaha hihi a potom jenom, cože já jsem z tohohle, protože hledá Isoldu, že jo, a prostě, jo, seděla tam. Na to jsem úplně zapomněl, tam mi úplně vyletěla z mysli. Ale prostě Gwen, že jo, jak oblíká Pike, oni se tam úplně řeší všichni. Vezmeme ho, nevezmeme ho, a Gwen prostě tada. To mě rozstřelilo. Jako v té chvíli jsem byl rozstřelený a smál jsem se tady, jako, protože to jsem fakt nečekal. A druhý vtip, ale no tak... No, když tady se to nahrává. A druhý vtip, co mě rozsekal, byl v cinematiku Graves. Teda v originále a tam prostě řekl, to tady nikdo nemá tričko, že jo? Jo, a Akshan odešel. Já jsem nemyslel tebe, prostě jenom. A úplně celá komunita. Graves, si máš pravdu. Půlka postav poslední doby nemá tričko. Nějaký nový trend, ty. Ano. Takový nepříjemný trošku bych řekl. Takový trošičku, oh, sexy trait, jupi. Sexy cute trend. Super. A to je celkový design jako teď problémový, ne? Jakože to... Ne úplně s tímhle eventem čistě. No ale... jako všeobecně celkově mi chybí, že nedělají nějaké trošku, já nevím, já mám rád trošku jako ty monster šampiony. Poslední byl tak fiddle, no. Jako poslední, rework. Nejenže to byl rework. A Mundo byl taky rework prostě. No a když nebereme rework, tak Ornn, no. To je 2.16? No to už je hodně reálno.
Jo, a to prostě jenom škoda, protože podle mě Monster Champové jsou je cool. Je to velká škoda. A jako letos už Monster Champ nebude, bude Vex, no dobře, to je hordl. To je takový, dejme tomu, no, ta Vex to může trošičku spasit. A bude možná Fey, která asi nebude standardní sexy charakter, protože bude mít augmentovanou nohu. Doufám, že to je Fey teda, měla by to být Fey, ale... Protože oni teď se jim fakt líbí, a mně se taky líbí, že přivádějí postavy z loreu, že jo? Že no, tady je zmíněný Viego, teda Ruined King, že jo, tak přivedeme ho. Tady je zmíněná tato postava, přivedeme ji. Dostali jsme tady neskutečně jebejt s Isoldou, pač já si myslím, že Isolda bude postava, byla to Gwen. Což nakonec teda super, Gwen se povedla, za mě. Ale... Tak teď bude Fey, že jo, zase od Akali příběh a přesuneme se do Zaunu a Piltoveru, že jo, díky Arcane, tak uvidíme. Ten by se mohl povíst, to je seriál a už se na něm dělá roky. Jo, to se těším, to na tom se dělá roky, to není jako, že to COVID rozdělí, na tom, ten scénář je protože napsaný roky už. To jo, ale pořád nevíš, jakože... Jako už Ghostclaw, nevím, jestli to pamatuješ, ale on to spoilnul, bo myslím, že jakoby oni jsou sestry, potom sneak peek, co jsem viděl, tak... Asi nebudou biologický teda. A on to spojenul už asi v roce 2015. Takže už byly prostě první návrhy ale na Arcane. Ale tak jako, stejně to tak vypadalo, jakože... Jo, to tam to bylo nějaká propojenost, ale furt si myslím, že spíš budou pokrevní než cokoliv. Že nebudou jako biologický, protože on teď byl sneak peek. A Vi tam představovala, že jo, věci úplně. Tamhle jsme dělali tohle, tamhle tohle, a kdyby to byla její sestra? Tak si myslím, že by to už s ní věděla a nepředstavovala by to takhle. Takže jako nevím, no. A teď mi komplet spadl skoro internet, výborně. Když se daří, tak se daří, ty jo. Když se daří, tak se daří, naštěstí to nahráváme. Teď na YouTube to budou mít líp. Na YouTube tisíce lidí zhlédne, pohodička. Ty vole, kéžby. Kéžby, tyjo, to by bylo fajn, kdyby to také fungovalo, tak je záznam ze streamu. Ale očividně, zpátky k eventu. Co mi tam ještě trošku vedělo? Jo, Viego, co furt utíká. Přesně, no. To už jsem zmínil předtím, vlastně Viego, pokud... Jako bez cinematiku, Viego, prostě jenom ukecaný cápek s mečem v rukou. A který na tebe občas chodí budovo. Jo, který občas jako tam na tebe ukáže, vemte ho, nebo já nevím, zautočte na něj. Prostě vůbec nepřipadal jako nějak nebezpečný, prostě. Jakoby řekl bych, že kdyby tam byl míň ukázaný, že kdyby to pro ně sbíral Hecarim, Vex, to by bylo zajímavé, Thresh, to by bylo zajímavé. A byl by tam jenom fakt málo a vždycky by byl jakoby fakt silná hrozba. To je ta věc, čím víc vidíš záporáka, tím míň se ho bojíš. Přesně. Hlavně když nic nedělá. Takhle funguje Vaas z Far Cry 3, takhle funguje Lich King. A prostě, když to takhle nemáš. No počkej, Lich King vlastně funguje podobně jak Viego, že na tebe posílá lidi a to je jedno. Tak ho vidíš málo. A mě prostě vadí, že prostě Viego byl vidět moc. A hlavně, že když byl vidět, tak nic neudělal. Přesně tak, no. Vůbec nepůsobil nějak nebezpečně. Jako teoreticky on ani neměl, jo, prostě on si jenom sbírá Isoldu, jako on se držel charakteru, jemu to bylo všechno. Ale jo, ale tak... Ale prostě čekal bych od něj trošku víc. Jako v tom být... cinematiku na začátku roku, že jo, tam taky úplně klidně přivedu celý svět ke zničení, no abych jí přivedl. To a teď... je právě to, on se tváří jako, že půjde přes mrtvoly, ale nakonec jako nejde přes mrtvoly. Nejde. A to další věc, co mi na eventu vadí, měl někdo umřít. Aspoň já si to myslím, protože v tom loru nikdo neumírá už x let. Jo a prostě nikomu nebude vadit, když zabiješ postavu v loru a ve hře bude furt, hra není nějak jakoby spojená s tím, to vůbec nevadí. Jako zabít postavu, občas, když se to hodí, je podle mě dobrý. Protože víš, nevím, že se o ty postavy tohle... musíš bát. To už je takový chození po tenkém ledu mi přijde v tomhle. Jako, věřím, že se toho bojej. Ale třeba si... teď, jak zmrznul Viego, tak jako hodně lidí se ptá, jako, a takže už nebude ve hře, nebo co? A to je ta věc právě, že už nevím jak dlouho, od té doby se fakt runtera a už není jako, že víš, jak dřív byl, že jo, lore, že tam jsou ty samonéři a tohle, že jo. No jasně. No a teď už tak není, že jo, x let, 6 asi, je runtera, prostě planeta. Jak to není navázaný? Já bych fakt
třeba v tomhletom příběhu bych odstřelil pár postav. Jako, nějak dobře, já si myslím, že Lucian mohl umřít. Minimálně Zelenáč mohl umřít. Mohl umřít TF-ko třeba, stylem toho, jak jsem říkal. A ta Miska. Protože Miska má za sebou docela dobrý jakoby příběh, rozsáhlý a všechno. A mohla umřít. Příběhově asi jo, no. Zase jako neměli bychom s tou udělat Game of Thrones. Neříkám, že máš zabít všechny, já jsem řekl 4 postavy, ale nemyslel jsem, že zabije všechny naraz, jo. Klidně Zelenáč by mi asi stačil, kdyby zabili, jako. Protože teď s ním budou problémy, tak jenom by, by určitě stačilo, protože vlastně se pořád neví, jako kdo to je, takže to se mohlo ukončit snadno. Ano, neukončilo. Ani bys to nemusel vědět, alert. Zabít. A on žije, že jo. To je trošku škoda. A nebo klidně ten Lucian, to by byla zase hezká paralela, prostě. Ne, jakože by ho zabil trash, bo to nejde. Kdokoliv. V podstatě jo, no, protože jelikož jsou ty světy takto, no světy, jelikož je to tak, takovýmto způsobem oddělené, tak vlastně jo, no, asi by to teoreticky šlo. Jako, jasně. Rio, zabijeme celou vesnici, bojím se udělat pích pích, aby nebylo ve pích. Občas, trošku. Celkově, nevím, že to ten příběh Hekarima před eventem. Kalista a Hekarim dostali příběh před eventem, který to měl jakoby připravovat. Tak to jsem nečet, jo. A Hekarim tam najel do Demacie, že jo, se svojí, se svýma jezdcema. A povraždili tam celou vesnici prostě, jo. A pak naháněli jednoho chlapa, který mu dal naději, že přežije. A pak ho taky podkus zabil ho insta. Ve vteřině. A to bylo fakt dobrý. Mně se to fakt líbilo. Já jsem doufal, že Hekarim bude v eventu a on pak nikde. To je škoda, no. Kalista tam být nemusela, Kalista má ostrově u prdele. Tý jde o pomstu doslova, to je prostě, že jo, paní pomsty. No, Kalista je něco jiného, to je hlavně jako proti Viegovi a tak dál. No, tak kdyby věděla, že Viego chodí, tak po něm půjde taky, no. Ale... No. Nebo kdyby tam zase někdo navet jako Ledros, že jo. On je někde jenom po těch, co po ní volaj. A po Hekarimových jezdcích samozřejmě. Ale prostě jo, no. Ukázat víc ty postavy. To, že tam nebyl Maokai, mi vůbec nevadí. Maokai se prostě stará o, o stromečky na stínových Maokai ostrovech. Maokai je úplně, úplně někde jinde. Jorik byl zklamání teda. Byl. Jorik vlastně chyběl i v tom cinematiku, jakože... Jako, já si fakt myslím, že kdyby prostě přišel Jorik s armádou nemrtvejch, tak by odlákal tu hlavní část Viegový armády a mohli by ostatní bojovat normálně. Kde měl Viego přízraky? Prostě kde? Měl prostě. On má armádu přízraků a nepoužije prakticky. Hmm. Tam šlo asi to, u té animačky šlo prý i o budget. Tam byl budget, slyšel. Proto tam nebyly postavy, to mi nevadí. Takže budget byl problém. Já jsem říkal, animačka, s tou jsem docela spokojený. Ale celkově, ta animačka tam taky nemá všechny postavy, tak tady kdyby nebyl Jorik, tak tam se řekne, no Jorik je tam za kopcem, bojuje s armádou přízraků. Ty, jo, a prostě v pohodě, no, jasně, si úplně OK. Ale prostě, jako Jorik, 1000 let se připravu na bitvu, pomažu vás, čau. Jo, a ještě jakoby, to se stalo potom, pohřbil Izoldu, jakože její památku. A já chápu, že se mohl vzdát živý vody, protože Maiden of the Mist, neboli prostě ta možná pana, šla s sentinelama. Takže on se už nepotřeboval chránit takovým stylem. Ale Ford by měl něco zbejt, jako. No, mělo by, no. Protože to vlastně to jediné, co ho trošičku udržuje, sane, řekl bych, nebo? No a hlavně sane. A hlavně safe. Safe. Sane safe. Safe. Prostě. Stay sane safe. Maokai má být v Ruined Kingsře. Právě proto mi to nevadí, že tam nebyl. A hlavně Maokai prostě, no hlídám tady, prostě snažím se udržovat život tady. On nikdy nešel přímo proti Ruined Kingovi, jo, prostě, jako o tomu nešlo nikdy. Ale Jorik jo, tam je doslova napsaný, že prostě hledá padlýho krále. Přesně ano, to je vlastně na konci příběhu, tuším. Jo, jo, přesně, a prostě najednou, ne, nehledá, prostě, pomažu vás, čau. Díry v příběhu. No, to jsou takový ty díry, který tam trošku vadí, no. Prostě charaktery dělají něco, co se k ním úplně nehodí. A nebo největší PPGA moment všech postav. Ne, Targon, jo. Diana na začátku jim řekne, že vylezla horu a vrátila se jako něco jinýho. Pak ve třetím chapteru. Cože, Diana, ty jsi aspekt? To jsme netušili. To mě jako úplně, what the fuck.
Když vám to doslova řekla. Jo, to bylo trošku zvláštní. Očividně jsou tam i nechápavé charaktery. Tam někdo trošku zaspal, podle mě spíš ve writing týmu. Napsali jsme to nebo ne? Já nevím, napiš tam znova. Jo, prostě. Jirik se připravoval na pomazání vodou. Jo, to byla trošku škoda, no. To byla trošku škoda. A nebo taky. V Bilgewateru je tenhle ten strážce, co se nám ukázal na začátku příběhu. Ten bude určitě důležitý později. Už si o něm ani jednou neslyšel. No. Dokonce jsem si chvíli říkal, že ta iluze, co byla na začátku, jestli to potom nebyl on, ale nevím, to je nám takový, no, taková myšlenka prostě. To je prostě taky taková škoda trošku. Jako prostě, hej, mohl tam být, když jste to aspoň ukázali. Vypadal docela zajímavě, vypadal dost cool teda, upřímně. A nebo to bude potom další champion later on. Za 5 let ho vydáme. Vzpomínáte si na tam ten hologram? Tak, tady ho máte. Cool postava, užívejte. Cool postava. Já to bylo 5 let zpátky při eventu, to je jedno. Teď už je tady. A co řeší? Diego už byl poražený 5 let zpátky a Trash už 3 roky zpátky. No, nevíme, co řeší. Už je nasená, už se zevolvovali v jednu osobu. I ten lore se posunul, teď budeme s Mordekaiserem, to nevadí. No, tak to jsme asi vypíchli všechno, tyjo, to si, počkej. To vypadá to tak, no. Pátrám v paměti, co mě jako, a jako jo, no. Tam byl prostě největší problém s těma charakterama, ve finále ostatní věci bych přehlíd. Jo, jako, zase říkám, je jednoduché hledat negativita. Právě. Negativita. Hodně se některé věci bral s humorem, prostě jako jo, ale hej, ty charaktery nejdou brát s humorem. Jestli bude zelenáč důležitá postava v loru, tak si sakra vidět, jak to udělají, protože ta postava má 0 charakteru, ty jsi charakter. To prostě nejde. Proto měl umřít, z mýho pohledu. Ještě jedna věc mě strašně štvala na eventu. No. Ty odpovědi, co jsi dělal prostě v tom klientovi, na nich nesešlo. Bylo to jedno. A proto si myslím, že ten event měl být udělaný jinak. Ano. Že tam neměl být zelenáč. Třeba. Je to rozmožný. Možná to mohl být fakt jenom jako příběh, který si pomaličku jako projdeš. Víš, jak to ve Wild Rift, ne, když si koukal, jsi si hrál někdy Wild Rift a na začátku tam byl komik z Dravena a Dariuse. No. Že jsi prostě odemykal, jenom si viděl určitý pasáže, mohlo to být udělaný stejně. No, to zní dobře. Právě jo. Tak bych si to i představil. A to mě, prostě takhle si to udělal zbytečně vtipný. Ano, taky, bylo to zbytečně vtipný. Když se to většinou nehodilo. To, a proto byla lepší třeba i ta komiks verze a tohleto, protože to bylo aspoň seriózní. A vtip jenom, když jako fakt byl vtipnej. Ne Olaf, který si usere v Jonej, prostě jo, prostě. Dobře, Olafe. Ok, ale za mě asi jako tady tohle všechno okolo tohoto bodu. Jo. Negativním bodu. To byl takový malý negativní bod, samozřejmě, který trval 2x díl, jak ten pozitivní. Což trošku ukazuje, že ten event měl co dohánět, samozřejmě. Mám rychlý dotaz, můžu si jenom odskočit na vteřinku. Určitě, já na pauzičku. Šla mi voda. Ano, rozumím. Vysušen. Bez vody to jde docela špatně. Tak, čete, teď máte chviličku se mnou. Tak, já vím, že tady hodně píšete do chatu, ale... Samozřejmě, hlavní ta část jsem já tady a Baron. Diana měla být v Yonei a bez zbraně, to je taky pravda. No. To je taky pravda. Ale podle mě tam Diana vůbec radši neměla být. Podle mě více těch postav tam vlastně nemuselo být. Ano, jak jsem asi jmenoval, Graves, Rengar, Pike, Olaf a Diana. Pak jako OK docela. Šlo by to nějak udělat. Tomu, no, tak to bylo právě v tom, jak jsem říkal, v tom Wild Riftu. Ale teď mě připomnělo čet docela dobrou věc. Podle příběhu, Diana má být právě teď v Yonei a bez zbraně. Diana totiž opustila Targon a nechala tam svoji zbraň. To jsme se dozvěděli v pár příběhů. No. Takže jako pak si jenom řekneš, aha, a to se jako stalo teda kdy se vrátila. A ještě si vyzvedla. Svojí čepel. A ještě si vyzvedla svojí čepel a zapomněla na Leonu.
Což teda potom se dostane ještě ten společný příběh teď jako na Pride Month, tak okej. Okay, ve skutečnosti, no. Já jsem ještě čekal, že se tam někde objeví jako Ruin de Leona. To kdyby se stalo, tak by to bylo horos lepší jak Ruin Pantheon teda. Možná, protože tam by byla ta osobní ta, že jako. No právě ta osobní jako msta, ne msta. Ani ne msta, ale prostě jako kamarádky musí proti sobě být, yes. Je, už možná zas. Něco víc jak kamarádky, jak jsme si zjistili, že jo. Ty jsi to nečetl ten příběh asi, víš. Ale asi na Pride Man dostali příběh, kdy jsme se trošku dozvěděli o tom, co se dělo v tom jejich kamarádství, když jim bylo těch 14 a tohle, těch 14-15. Mm. A je to fakt dobrý příběh, actually. Je to fakt dobře napsaný, to je jeden z nejlepších příběhů, co letos vyšel. Jako fakt dobře napsaný a dává to smysl, že to není jako tlačený tam ta, ten Pride Man a tohle, že to tam je prostě jako přirozeně daný, úplně v pohodě. Proč ten event zní jako slátanina nápadů, co padají po dvou, dvou lahvích vodky? Hm? To se ptá hodně lidí právě, že? Asi. Ano, a tady si vypůjčím jednu věc, co jsem viděl na Redditu. Já ji teda přeložím rychle, takže to bude dost slátaný. Jo, ale já jsem to někam posílal a to mě docela rozesmálo. Ono to hodně ukazuje, že lidi jsou naštvaný, že ten lorový event nebyl tak dobrý. Ale zbraň Diany má Aphelios našelí, no. Ano. To je přesně ono. Ale teď se pobavíme o tom, jak jsou lidi naštvaný, tak jako přemýšlej, jak asi budou vypadat další eventy, kdyby to bylo tímhle stylem, což já myslím, že nebudou, a o tom se povím potom, ale tady si dali lidi, kdyby to pokračovalo tímhle stylem. V roce 2023 Void event právě vyšel. Konečně se dostaneme na Void, který prostě je prázdnota všechno. Hlavní postavy budou Ahriel Lux, Akali Zed, Lee Sin. Jako hlavní Void bojovníci, obránci Runtery proti monstrum z prázdnoty. Musí jít proti hrozbě, které jsou nové waifus. Smrtelná skupina nějakých, že jo, sexy Void champů, který chtějí zničit Runteru. A těmto našim kamarádům z Void Squady, který jsou zase Ahri, Lux, Akali, Zed a Lee Sin, bude pomáhat občas Kaiza. A pozor, ty, co opravdu mají rádi prázdnotu, fakt rádi uvidí Kasadina, který jim dá zbraň a pak zase odejde. Ještě tu svoji, ne? Jo. Ale hnedka na konci eventu všechny sexy postavy, prostě jenom vezmou všechny sex Void postavy a koupí si nový skiny. Prostě tam je prakticky jako změný to, že co jsme říkali celou dobu. Špatný charakter je vybraný. Ty, co se o to actually zajímali, o ten Ruination a tohle, v tomto případě Void, tam vůbec nejsou zmíněný a jsou tam jenom jako kamea. A celý je to zaměřený hlavně marketingově. Lidi jsou na to prostě naštvaný. Že marketing převzal ten lore. Bohužel, no. Ale doufejme, že se to nestane. A právě tady chci to říct tady to. Důležitou věc o Riotu, čeho jsem si všiml za těch pár let. Hlavně v příběhu nikdo na mě nevytahujte balance team v chatu. Riot, když udělá chybu v tomhle stylu, tak se z ní většinou poučí. Byl to příklad i u Seraphine nedávno a vždycky, když Riot udělal takovouhle masivní příběhovou chybu, nebo prostě něco takového, tak se z ním dokázal poučit. Tady mají backlash asi největší od doby, co vyšla Seraphine. Možná ještě větší. Protože Seraphine byla nová postava, OK. Posereš jednu postavu, dobře. Ale to, že poděláš event, jako poděláš, za mě to je 6 z 10 třeba, ale za to, že pokazíš trošku ten event, tak dostali docela bídu a podle mě se z toho poučí. To by mohli, no. To by vlastně, jo, jako takovouhle zpětnou vazbu na lore ještě v životě nedostali. Teď pochopí, že lidem na tom fakt sakra záleží a potom se budou snažit příště. To je pravda, no. Jenom doufejme, že se teda budou snažit. Jako, já tomu věřím. Lidem do hlavy nevidíš. Budu já taky tomu věřím. A jo, no. Já čekám Mordekaisera příště, takže jako ne příští rok, ale jako další takovýhle příběhový event s takovouhle velkou gradací čekám Mordeho. Což jako Mordes tak jako 10x silnější jak Viego třeba. Takže To je velký monstrum, no. Já bych si dal fakt tu prázdnotu, jako chybí mi to, no. Já třeba věřím, že prázdnota bude jeden z posledních eventů takovýhle, nebo jako, chápeš? Prázdnota je ta největší hrozba, podle mě totiž. Je. To je pravda, no. Dokud se neobjeví něco horšího.
já upřímně nevím, co většího chtějí vytáhnout teda, protože když si vezme, že kdyby se z prázdnoty vyslal to nejsilnější, tak i Aurelion je proti tomu slabej. Hmm. A to je pak no jenom vlastně, prostě... vlastně jo, protože je to vlastně takový ten protipol, no. Ano, oni jsou opak Aureliona pomalu, že jo. Ale jich víc. Watcherů, že jo, těch strážců. A co Darkini? To bude taky dobrý event, na to se taky těším. A tam ještě nám chybí... Špatný, no. Tam nám ještě chybí parta. A tam se těším na Vlada, jestli tam jako bude nějaká interakce s Darkinama a Vladem třeba, to bylo cool. Pač, to by mělo být, že? Pač Vlad vlastně, zabil jednoho z Darkinů, že jo. Tak vlastně. Jako Vlad, ty jo, tak dobrá postava. To je si skurvěj. Jo, až nečekaně. Jako to prostě, ty si, když se na něj podíváš, tak to bude hrozný a úplně, cože, to je docela fakt dobrý. Prostě nesmrtelná postava, která zapomíná, cože, realita. What the fuck. Ty jeho obrazy a všechno, Vlad je fakt povedený. Souhlasím. Ty kráso, teď kdyby tam nějaká skupinka hledá Ponoxu Rel, aby se utkal s Mordekaiserem, to by, ježiš, to by bylo boží. Protože Rel je prakticky jediná, kdo ho dokáže porazit pomalu, jako. Protože ovládá kov. Ano. A proto tam je Rel, že jo, v tom loru, a proto se není tak těším. Na jednu stranu Rel má neskutečný potenciál. No ano. Teď jsme, jinak, pokud si nevšimli, přišli jsme k zhodnocení eventu a v tom se příště může dít líp. Jo. Aby se jako trackovali. Jo, to jsem si všiml, no. Akorát jsem ztratil tu osnovu. Jo, já jsem tak jako přešel, tak jako, to byl ten volný přechod k tomu. Jako, takhle, tenhle ten event má svý sil, má silný stránky, má víc slabých. Za ně to je takový 6 z 10. Nevím, jak za tebe. Víš 5, no. Já jsem takový hodnej na ten event, ať jsem teda na něj naštvaný, tak já jsem docela hodnej. Neutrální, proto 5, no. rozumím tomu. Já jsem na to hodnej trošku teda, pač věřím, jakože... Jasně, chceš tomu trošičku jako hele, pomoci. Jako jo, no, trošku jo. Furt jako ten event budu bránit v některých věcech, v některých... Které... Je to těžký hodnotit a samozřejmě v pořád jsou tam věci, které se mi líbily, ale některé věci... Prostě... Hele, dokazuje to dálka těch segmentů, prostě jak dlouho jsme strávili u dobrých a jak dlouho jsme strávili u těch špatných. A že jsme teda měli toho, co povídat u těch špatných, tam to bylo jako velice jako jedoucí diskuze. Právě to je to, ale zase jako nechci jako vyloženě to víš jak hned odpálkovat, že prostě je to blbost nebo tak. Určitě ne. Je, ta snaha tam byla a tak dál a není to vyloženě totální nezdar, není to absolutní fiasko. Mohlo to být o dost horší. Přesně tak. Mohl tam prostě, no to je jedno. Mohl se tam být prostě vnější věci, řekněme si upřímně. A aspoň nějaký postel se tam fakt povedli, jo, v finále. Ale jako jo, no. Příště to bude muset být lepší. Tam bylo to očekávání, že to aspoň přesně nějaký bude. Kdyby to byl nějaký random event, ale tohle byl prostě Ruined King, jo, prostě. Něco, o čem víme v loru od vydání pomalu Hekary Makalisty, že jo. Něco od Treše vlastně až, ježíš. Jo, a prostě... Jo, no. Jako pokud se ten lore bude, nebo lore, jako pokud se ty situace pořád budou vyvíjet směrem jako okolo toho zničení, tak je asi jasný, že můžeme očekávat něco s Trashem, no. Já si ale myslím, že to nekončí, no. No určitě to nekončí. Nějaký příběhy na to navázaný výjdou, jako ještě. 100%. Jenom je otázku, jako co očekávat dál, no. Jestli u toho zůstanou, nebo raději odejdou na něco jiného. Já doufám, že to úplně neopustí, že to zkusí trošičku jako zachránit, trošičku v některých aspektech, to bych byl rád. Kdyby se k tomu nějak vrátili, něco tam dodělali a zkusili aspoň to, co se stalo potom, udělat dobrý. Pač ty příběhy předtím byly taky dobrý. Jo, to co vyšlo, ten Hekarem a Kalista, to se mi moc líbilo. To souhlasím, no. Takže tak, ale teď jo, tak zhodnocení máme. To, co by se dalo udělat líp a tohleto, tomu jsme tak nějak sjížděli. Já si třeba myslím, že kdyby tady byl čistě tým Sentinelů. Jo. Jakože jenom strážců, že jo, takhle. Tak, jakože Lucian, Gwen, Senna, Akshan a třeba Ada a Des, ten z Bilgewateru. Že by jakoby fakt jenom hledali Sentinel po runtaře, co už tam jsou, o kterých i víme. A jenom Sentinele. Tak za A, můžou ty postavy zabít, pač nejsou ve hře. Mm-hmm. A za B, prostě by to podle mě mohlo být takhle jakoby lepší, že by to bylo fakt jenom všichni sentinelé,
plnějí svoji misi. Jo. To by za mě mohlo fungovat o něco lépe. Ale zase záleží, jak by to vypadalo. Jo, no. To je prostě jenom teorie, jak by to mohlo vypadat, jo. Ona napsat kompletní spousta, ten příběh je taky teorií, no. Na druhou stranu, třeba teď můžeš... někteří se můžou ptát, jako jestli třeba potom se teda Ada a Des vlastně objeví jako... jako postavy, že? Dále. No, jako zase šampioni, tak. Takže... V blízký době se určitě neukážou. Tenhle ten rok víme, že se neukážou, takže... Takže víme, že jo, co vyjde, protože roadmap. Vyjde Vex a vyjde ta postava v Zaunu, což to pro není Ada a Des, protože Ada a Des mají vlastní nohy. Ta postava druhá nebude mít jednu svoji vlastní nohu, proto doufám, že to bude Faye, ale to se teprve uvidí. Se uvidí. Což opět, že by rozdělo nějaký Piltover Zaun event spojený s Yoni, proč ne? Mohl by být zase další nějaký jakoby lolko komiks spojený s Marvelem, nevím, jestli jsi nějaký četl, to byly tři. Vůbec to existuje? To byla Ash, Ash má komiks, ano, to je, tam byl collab Riotu s Marvelem. Ty pro ně dělali Ashku, to je nejslabší, wow. Jako furt dobrá, ale nejslabší. Pak je Lux, že jo, občanská válka v Demáci, to co se stalo se Silasem, to je jako z komiksu. A pak je Zed, a ten je absolutně boží. To je prostě... Já se pak na to musím podívat, to mi pak musíš poslat odkazy. To ti pošlu úplně v pohodě, pač. Třeba Z je absolutně skvělej. A kanonizuje to Awaken, by the way. Mm-hmm. Aspoň tu část super, s Jinem, když se to fakt stalo, že Jin šel proti Camille. No jasně, no. Super, ty jo. Autek. Tak. Je to Jin. Je to fakt jako, wow. A to je přesně to, co od toho chceš, jo? Že třeba nemusí dělat event, podle mě, v klientovi. Ne, jako nemusí vůbec. Jo, ledro se taky můžou klidně, to je jedno. Ale prostě podle mě udějte event čistě příběhově. Vydejte, já nevím, kreslený nějaký komiks, nebo vydejte x příběhu. Já to přečtu, já s tím nemám problém, tyjo. Já to čtu furt, že jo. Jako, jaký mám problém s tím si to přečíst? Mě vadil ten grind na tom eventu, že jsem musel hrát 60-50 her lolka. Jo, teď si loko nezahraju dobrou dobu, to jako se můžu spolehnout, jako, že se k tomu nedostanu nějakou dobu, jo. Prostě, jako, já na to nemám náladu po tom, co jsem to hrál tolik. Protože jsem toho přehranej. Ale, ano, měli kolaps s Marvelem. Pak povedený, všechny ty komiksy jsem v nějakém videu pokryl. Zera teda nejdýl dávno, tam jsem ještě starý mikrofon se šumem, ale to je jedno. Ale prostě... Ten Z je za mě úplně nejlepší z těch komiksů a mě by vůbec nevadilo. Řekněme Mordekaiser event, spojte se s nějakým vydavatelstvím a dejte nám komiks o 10 dílech. Let's go. Hmm. Všema 10 proto. To by mohli i vytisknout rovnou, jako to klidně. Aby byl zájem, určitě. Přece jenom už vydali knížku, Tugaren, First Shield. Mm-hmm. To jsem ještě nečet, bohužel. A Realms of Runeterra, že jo. Kterou taky chci si přečíst, ale bohužel ještě ji nemám. To přijde. Jo. Tak tam je i trash, že jo, poprvé šel vidět jako člověk, že jo, o tam tači ten trash člověk vyzobrazený, ale tam pár věcí navíc prostě. Všechny ty komiksy jinak najdete na stránce LOLka, normálně na svět, LOL, tak tam si najdete a má tam komiksy záložku. Jo, Lux byl taky banger, ale tak tam je to potom je o názoru, jestli máš radši Zeda nebo ten příběh v Demáci. Jo. Ale prostě já mám rád Zeda a Shena a prostě ten komiks. Yes, a je tam Jin prostě, jako. Je tam Jin. Jako prostě. Jin je skvělej záporák. Což je úplně od reality odtržený. Viděl jo. Jsem tam odkaz na ten komiks. Přesně to je. Na ty komiksy, tak. Na celý výběr. A to bych právě rád viděl, jako v příštích eventech. Ty klidně. Komiks, příběhy, cokoliv. Jako Riot dělal i sám komiksy, že jo, to. Ještě Nami má komiks. Kdo má ještě komiks? Má pár postav komiks. Vypadá na Ryze, Varus. Ryze, jo, pravda. A to jsou jakoby Riot s někým jiným než s Marvelem právě. Jo, takhle. Jinx a Zix. Mm-hmm. Ale právě ty tři, co jsem říkal, jsou přímo s Marvelem. Udělaný. Já chápu. Kdy myslíš si, že by Fiora dokázala bojovat proti Jaxovi? Tak Fiora s ním teoreticky v lore teď bojuje.
to je možná nejlepší jakoby status point, protože podle mě jsme furt v tom boji teď jako zaseklí. Že teď je ten boj jejich. Teď se stane už, protože to už nemůže být vyřešený, protože to bude až k prázdnotě, protože jestli by ho Fiora porazila, tak Jax snídě proti prázdnotě, že jo? Protože Jax sbírá no, bojovníky proti prázdnotě. Jax hledá vlastně... A potom by takových postav mohlo být víc, kdo by s ním šli. Jo. Event, koho bys chtěl vidět v prázdnota eventu, kdyby byl? Jakože za šampiony, kteří už existují. Teď jo. Co máme za šampy, co jsou třeba... Hele, bavíme se jako příběhově. Jax by tam musel být jako 100%. Bavíme se příběhově, takže neříkej Ahry. Tak já bych tam chtěl Yumi. Ne, Yumi ne. Ale to, co tam prostě patří, jo. Ano, Malphite určitě, Jax 100%. Kasadin chcete-li. Kasadin určitě. Kha'Zix, Cho'Gath, Vel'Koz. Tam by tam byl jako vrchní rádce, jo. Jo. Vel'Koz by je tam vedl, že jo. Tam by vedl celou tu armádu. Aatrox? Tam by byl strateg. Aatrox? Třeba Aatrox by tam mohl jít, no. Vlastně teoreticky všichni vyzdvižený se žijou, no. Vlastně jo, všichni, kdo jsou v podstatě zešli. A podle Aatrox má teď jako plán zničit Runeteru, takže to je něco jiného. Ten má trošku jiný plány. Aurelion Sol by tam mohl být v podstatě i ty jo. A hnedka po tom eventu by se Aesol osvobodil, typ. Já. To by bylo třeba jako... No. Pač Aesol, ty jo, to je taky, mě se fakt líbí Aesol. Já to je strašně složitý, jako to může říct, že tam i Rengar by měl být, protože prostě Rengar versus Kha'Zix. No zase by to bylo po celý Runeteře, takže by si měl ty, že jo, týmy. A tady bych neměl jeden tým, ale x týmu. No, že prostě v džungli bude bojovat Rengar s Qiyanou třeba, že jo. Jo, prostě, že budu bránit a Malphite tam přijde pomoc, že jo, zpátky svýmu království. Nebo království, tak Nezuk. Jo, kdyby se ukázalo, že Nezuk furt žije, že jo. A jako Nezuka bych chtěl vidět v loru, upřímně, jako fakt strašně rád bych viděl víc. To je prostě nejsilnější mák prakticky furt s Qiyanou, že jo. On je vlastně silnější jak Qiyana, protože je vyzdvižený, že jo. Mhm. Prostě jako Nezuk je cool. A mě zajímá hlavně, jakou měl formu. Každý vyzdvižený je zvíře. Řekni mi, co je mák za zvíře. Protože, no, že jo, u Zerata nevíme. Zerat je energie. No, počkej, on vlastně Zerat nebyl vyzdvižený, nebo neměl být, no, takže... Neměl tak... být a on by měl zvíře, kdyby to nevysál celý, že jo. No jasně, no. A mě fakt zajímá prostě, co za zvíře bude. Nezuk, co by mohl být, že jo. To by bylo cool. Pak by si měl, že jo, Shurimu, kdyby se spojil Jax, Zilean, vyzdvižený Nasus, Renekton, že jo, bratři spolu v boji opět, jo. Bratři v triku opět. Protože by se mezi tím byl event s nima, že jo, kdyby si vyřešili svoje spory, porazil by nějak Zerata, finálně. To by byly velké posuny, jakože... No, proto říkám, že prázdnota musí být nakonec. Takové rozhřešení, jo. Prázdnota je prostě jeden z finálních eventů, pač je to ta největší hrozba, podle mě. A prostě potřebuješ tam všechny postavy, aby měli srovnaný účty, že jo. Prostě mezi tím musí být bitva o Shurimu finální. Jo, dávalo by to smysl. Darkyni všichni. Kaisa a Kasadin se setkají. To by bylo cool, jak svině. Otec a dcera. Že... No, přesně. Kasadin, který ty ho ztratil v prázdnotě už svůj skoro vlastní lidskost, že jo. Ono, jako, on má sice tyjo technologii, aby se bránil, ale jako všichni víme, jak vypadá, že jo. Prostě má to na něj nějaký vliv, ta prázdnota, ať se snaží, jak se snaží. Vybral si to, no. Vybral si to, no. Je to jeho to volba, ale jde prostě vidět, že to není jenom, aha, odolávám prázdnotě, ale sakra, ona prázdnota je docela mocná a je to úplně k ničemu. Jo, prostě, že tam furt je nějaký vliv té prázdnoty. Tak, kde jsme dál? Bilgewater, tak tam by nebyl třeba ten Rift. Je v moři u Targonu, takže tam, že jo? Tam je totiž, jak na mě šla dolů, tak tam je Void Rift, dole? Mm-hmm. Ve vodě? Vlastně no jo, o tom byl vlastně lore, no, její. Takže tam by vylezli, že jo? Takže na Targonu by se spojili všichni vyzdvižený, teda aspekty. Diana by se přidala, vyřešil by se... Na Targonu by se žili Solary a Lunary spolu, že jo? Všechno by bylo v pohodě. A pak boom, prázdnota, bojujte. A tam by museli už umírat lidi, jako ve velkým, podle mě, v tom eventu.
LeBlanc by se dala dohromady se Swainem, prostě jenom tak. Tak tam si myslím, že mezi tím by se jeden z nich zabil, jako. Mm. Že jako rozřešení jejich storyline je, že jeden z nich umře. To je Noxus, no, tam se to řeší. Ale nějak. Jako to se mi fakt líbí, Noxus je na jednu stranu říše, kde je nejbezpečnější žít. Nemyslím hlavně městě, myslím jako, že na těch okrajích. Ale prostě ta říše je strašně komplexní v té politické situaci, jo. Tam je prostě politická válka jako svině. Brutálně složitá, no. Ale zas je fajn, že vlastně každý region má něco. Dává vlastně šanci úplně všem, no. Jo. Není to jak někde třeba v Demácii, kde ty seš mák, ty seš mák. Padej za katr. Ne, asi jdem tě popravit, hajzle. Ve finále to jsou popravy, že jo, jak mají zavřou. V podstatě jo, no. V podstatě jako seš mák. Jsi nějak výjimečný, jako třeba Syras, že? Tak ten utekl, nebo pokud nejsi šlechta, že jo, Lux. Hmm. To tě zachrání vždycky. To je tak krásné, to je úplně krásný, tam je úplně, yes, tam je to fakt dobře udělaný, ta politika taky. Hele, seš normální občan, seš mák, blbý pro tebe, seš šlechta, zavíráme oči. Nevidím. A hlavně tam se mi i líbí, že teta, Luxany, Tejana, mm-hmm, má za muže hlavního 100 lovce mágu. Oh. A to je tak dobrý. To jsme říkali v tom komiksu právě o Lux. Ale tam prostě, okej, okay, Tejana, která chrání svoji neteř, prostě. A má za muže toho, kdo by nejradši hodil do vězení. To je úplně skvělý. A to je politický manželství samozřejmě, oni se jako nemilujou. No jasně. No se asi chtěli poprvé, až potom se zjistili, že má vliv na Lux. Jo, ale furt byl zavřený no, no. 20 let třeba. No, ale hlavně předtím jim pořád pomáhal, že? Dokud ano, to je prostě strašně pokrytecký, že jo? Přesně. Což je super. Jakože jsme proti mágům, ale velice rádi využijeme jejich schopnosti, abychom jich našli víc. Ano. Ale když ten mák je proti nám, tak ho taky zavřem. Přesně tak. I když je s náma, tak ho taky zavřem. Pokud to není královská krev. Samozřejmě, ty jo. Takže jo, Šivana taky, ty vole. A to je taky právě. Ten střed Demácie je ultra rasistický hovada. A pak tam máš, že jo, ještě jak se jmenuje to město, kde žije Šivana. S tou svojí gardou. Ona, že jo, to Legends of Runeterra nám ukázalo, že to město, ve kterém je, ona jim pomáhá s obranou, ale zároveň tam je, že jo, dračí garda. A oni jsou úplně v pohodě s tím, že ona je mágině, že jo, protože ona má v sobě magii, že jo. Ona není mágině, ale má v sobě magii, je to fucking drak. No, samozřejmě, no. Jo, Vrenwall. Se to město jmenuje. Tak ve Vrenwallu jsou s tím docela v pohodě. No ale třeba Jarvan proti mágům nic nemá. Neměl. Oni mu v komiksu zabili tatíka, teda aspoň tak vypadá. Nezabil mu otce ten? Ne, počkej, Sion. Ne. Sion. Ne. Ne, Sion zabil Jarvana prvního. Já, to jste... Sion je starej. Všichni Jarváni pro mě jsou všichni stejní. Jo, oni jsou, že jo. Oni mají stejný armor všichni. Ne, asi. A úplně se mi líbí, že vlastně ta smrt, on chtěl zabít Sila s jeho otce, že jo. A my tam vtrhli a on už byl mrtvej. A ono se říká, teď se jakoby o tom spekuluje, že za to mohla ta černá růže. No, to by mě nepřekvapilo, no. A teď, jako... že jo, víš, jak bude taky ta další hra od Riotu, to Convergence s Ekem. Jako bude mít skákačku v zaunu, ne? Aha, nevím. No počkej, to jsem... Jo, ale to už jo, je dlouho, co to oznámili. No, a, teď jak jste řekl, a tam byl cinematic, že jo, teď. Legends of Runeterra, že jo, že Zaun představoval nějaký nový karty a tohle. A v tom cinematicu byla černá růže, která říkala, tyjo, až tady skončíme náš biznis, tak srovnáme tuhle část města se zemí. Samozřejmě tuhle část města mysleli, Piltover nahoře je super, srovnáme Zaun se zemí. Celý Zaun půjde dolů. Protože k čemu jim je Zaun. Nenže Eko je slyšel a ukradl jim tam nějakou věc a úplně, ježiš, Eko je taky tam úplně cool, Eko jim tam úplně nakopal prdele čtyřem lidem. A ta hra bude asi o tom, že černá růže chce zničit Zaun a prostě on tomu zabraňuje, že jo. Mm. A prostě yes, černá růže, rozvěďte jí víc, víme o tom úplný hovno. Asi jako LeBlanc, což je dobře. O LeBlanc nemáme nic vědět. To je celý příběh, víme o ní prd. Relativně. Tak všechno, co o ní víme, může být lež, že jo?
No vidíš, to je to mě. Aspoň No. tak je postavený i příběh, se mi zdá teda. Nad tím jsem se ani nějak nezamyslel vyloženě. Jakože, jo no. V podstatě to všechno může být úplně jinak. A to je právě super, že Černá růže má lidi všude, že jo? Takže by i dávalo to smysl, že mohli využít situace. A hele, občanská válka, zabijeme krále. Zabijeme krále. Ono právě, že i, ne, že jo, on byl ochránce krále Zin, který ho by nikdo nekorapnul, že jo? Jenže on ho Jarvan III. Poslal, ať vydá rozkaz, že budou s mágama vyjednávat a že udělají tu zemi lepší. Normálně věděl, že udělali chybu s mágama, a tak poslal Zina, ať to udělá, že se dokáže to, že o sebe chvíli postarat sám. No, zabili ho. Zin pak ukázal ten dopis Jarvanovi IV. A ten ho roztrhal. Hmm. Trošičku možná zazlívá mágům, že mu umřel tatík. Trošku víc. Jo, a to mě dostává Coronation. Mně by se strašně líbilo, kdyby prostě Jarvan stál proti Shivani. Tam byl takový potenciál, ty vole. Protože ty dva mají spolu nějaký pouto, že jo? No mají, no, jako, když ona mu zachránila život, že? No a on jako říkal, že v tom komiksu, zase, já se furt ukazuju na Lux Comics, jo, teď jako, protože tam je toho strašně moc. Ale on právě říkal, že ta, kterou miloval, jako, že už jednu ženu miloval, že jo? To je úplně jasný, že myslí Shivanu, že jo? No jasně. A úplně jenom, no, Sentinel Jarvan, když ten tak řekneš, nedává to smysl, ale pak se podíváš na ten lore a dávalo by to smysl. Nebo že by minimálně, ne Sentinel rovnou, ale... No minimálně by pro mě dával větší smysl jak Vayna. Tyva, jo, jak tě, jako... Jo, a prostě, yes, let's go. Jinak kuřátko na grillu Shen se střetl se Zedem. Normálně v celém komiksu Zeda je Zed a Shen spolu. Skoro v celém. Interagujou hodně. Doporučuji. Zedův komiks je absolutní střela. Vím, že 10 z 10 je nejvíc objektivní hodnocení. Nejlepší, teda subjektivní. Nejvíc objektivní hodnocení je 9 z 10, když něco hodnotíš. Protože to je prostě 9 z 10 je perfektní. A 10 z 10 je perfektní pro tebe. Že to prostě sedne. Tak to je pro mě Zed komiks mi sedl jak svině. A hlavně od té doby vím, jak se Zed jmenuje. Hmm, neříkej mi to, já na to chci přijít sám. Přijdi si na to. Teoreticky má dvě jména. A je to fakt dobrý. Je to fakt kurva dobrý. Zrovna v komiks, jako. Jako jo, díky za doporučení, no. Jako ono to je strašná spousta, yeah. Takže... Je. Yeah. A hlavně Riot je takový zvyklý v tom, že hele, ty jsi řekl, že začneš pokrývat tohle, vydáme 10 nových příběhů. Prejzeser se z toho. Budeš číst, bude z hlavy kouřit. Já takový to, dobrý, mám tady rok rozečtený, Zaklínač, krev elfů, děkuji, Riote. Doslova jsem to musel začít číst znova, já jsem byl na stránce 100, ale zapomněl jsem, o co tam šlo, jak jsem to dlouho nečetl. To znám. Jsem na stránce 37 teď znova, čtu to znova. Dokonce občas jako čtu takovým způsobem, že vůbec nevnímám, co se vlastně tam děje. Jo, prostě najednou, tohle je zajímavá myšlenka, úplně si ji představuješ a najednou, já jsem přečetl dvě stránky a nevím, co mi šlo. To se mi děje třeba strašně často, to je úplně na hovno. Tak. Já jsem přemýšlel, kde teď jsme, dobrý. Demácie, dobrý. Eventy jsme tak nějak rozebírali. No, občanská válka v Demácii je vyřešení. Prakticky Demácie musí dořešit občanskou válku. V tom Noxu tam je Mordekaiser Izra Černá růže, to je easy. Což jako Morde až přijde, ježiš, já se na to těším. To bude Morda. Já jsem to úplně co takovýho čekal, jako. Když přijde Morde, bude to Morda. Protože prostě Morde je neskutečně mocný a on přitáhne celou armádu prostě, jako. No on je prostě takový, taky trošku Viego, on taky sbírá duše. On je Viego na steroidech, no. No. On je mocnější Viego. Protože Viego trošku... není nekromancer, on je. Je a hlavně má trošičku jiný ten jako důvod, proč všechno a tak dělá. Trošičku on chce ten svět fakt dobít, jeho nezajímá nic jiného. Tak, přesně tak. Jeho prostě nasrali bohové, že na něj nečekali, tak se stane on bohem. Jo. Prostě Mordé, ty vole, yes. Temná postava s dobrým motivem, cože? Prostě absolutní bláze na jednu stranu, ale... Dává smysl.
Jinak jsme se taky bavili, že Senna je teoreticky taky jako Morde. Dvakrát umřela, třikrát se vrátila. Teda dvakrát se vrátila, teď ale chápeš. Třikrát narozena, dvakrát umřela. Jako Senna je podle mě neskutečně kompetitivní. Jo. 10 z 10 Arila. Už se nebojíme o Arila teď. Teď jsme u LOLka. Přidá se k Mortemu zase Veigar? Pochybuji. Myslím si, že Veigar ve finále není zlej, že jo? To je to nejhorší, on vždycky. Ha, teď udělá něco zlýho a všem pomůže. Navíc on ho chce překonat, takže... Jo. To by bylo taky nejlepší, kdyby Veigar zabil Mordeho. Prostě ve finále ho tam někdo skurví a pak přijde Veigar a svojí magii ho odstřelí prostě. Jednou se vrátila, ne? Vrátila se dvakrát, Senna. Senna se vrátila dvakrát, zapomínáš na konec tohohle eventu? Přesně ano. Už se vrátila dvakrát, takže jako... Vrátila dvakrát, takže třikrát narozeno. Ano. To je super. Ale ve Freljord, víš, na co se těším. Já se fakt těším na Lissandru, až se víc rozvede zase. Až to je nejvíc šedá postava, kterou si prostě představím v LoLku. Ona dělá dobrý věci, ale dělá je špatným způsobem. Mhm. Pěkná myšlenka, špatný tak... proces. No jako ona začala špatně, že jo. Chci moc. A kurva, voštři. Čau ségry, prostě zmrazila to všechno, že jo. A taky, tam je taky, ona je LeBlanc. Na jednu stranu začala jako LeBlanc pomalu. A jenže ona je LeBlanc, který se to povedlo všechno. Jí všichni uvěřili, že to bylo tak, jak řekla. Že její sestry... umřeli tak, jak ona řekla, že jo, že to bylo při té bitvě, ne, že ona všechny poštvala tím, že udělala absolutní sračku. Jo. Lissandra je fakt povedená. A hlavně ty příběhy s tou, že jo, s tím ledem, jak prostě musíš pod tu zem x kilometrů a tam ona má ten pravej led zmražený a obětovává ledorozený, aby to mrazila víc. Prostě ona schání ledorozený po celém Freljordu skrze vize, nažene si je k sobě do citadely, prostě do té citadely, a tam je obětuje. Prostě vezme tu jejich pravej led a udělá z toho, ona využije toho ledorozenství a udělá z nich pravej led. Jako prostě Lissandra je tak temný charakter, který dělá tak dobrou věc. Jako brutální. Prostě jako, hej. A pak je tady na druhé straně Zilean, který dělá ve finále to samý. Taky se snaží zastavit prázdnotu, ale úplně jiným způsobem. Je jinak. Oni jsou prakticky mají stejný cíl. Ale dělají to každý jinak. A ve finále zašli i podobně, že jo, protože Zelan taky zmrazil věž, že jo. Jako trošku jinak, ale zmrazil v čase, že jo. Přičemž neví, jaký byl zmrazit, to je taky problém. Lissandra, hrozný čin pro vyšší dobro. Ano, proto se snaží udržet si moc nad Freljordem, ale vypadá to, že reinkarnace jejich sester se vrátily. Až na to, že Eštera není reinkarnace, ale jenom to využívá pro své politické schéma. Což je cool. Eš není Avarouza, že jo? Reinkarnovaná. Ani Sejuani není Serelda. Oni jsou prostě jenom... I když možná Sejuani je, protože Sejuani se tak chová. Sejuani je prostě agresivní velice, řekněme. Ona je prostě Freljord. Teď spolupracuje s Volibearem, sakra. Spolupracuje. Jenom díky Udyrovi, ale jinak by podlehla. Už. A Udyr. Jestli Udyra reworknou a z něj můj příběh, což teda oni říkají, že neudělají. No, s toho mám taky obavy, ty. Ale já jsem četl ten, nevím, jestli jsi četl ten, jak pokračují v reworku, jak ukazovali věci. Ale oni říkali, že ho normálně nezmění, teda jako ten příběh. Jenom nějaký detaily ať je jako víc, ale že ty velký příběhy, jako třeba právě to, jak začali spolupracovat s Volibearem se Winter's Claw, tak že to nezmění. Že jenom ho víc přizpůsobí tomu, aby nevypadal jako z Yone, ale aby byl prostě Freljordan. Protože on vypadá jak z Yone, že jo. A tak byl tam, no, chvíli. No právě. Takže to dávalo smysl, ale chtěl ho fakt udělat jako, že přeci jenom jeho nezajímá, jak vypadá. On prostě potřebuje ovládat ty duchy, co má v sobě, že jo? On je nejsilnější šaman ever. A přesně. Trošku to nad ním mu bere, že jo? Tu moc nad svým vlastním tělem. Jako... Jiřičko, já chápu, že si myslím, že má Udyr má lore, ale Udyr je jedna z nejvíc propracovaných lore postav, bych taky řekl, jako... Udyr má fakt hodně lore.
Což je dobře. U Desu, a u něj bys to neřekl jako taky, prostě. Ha, no, šaman, no. Fakt úplně. Jak bojíš s Voliberem, jak se mu snažíš postavit, aby tě neovládlo. Vezmu na sebe podobu mocného berana. Opět, chceš zase bitvu s bráchou? Prostě yes. Jo, jinak četl jsem tu zprávu na Discordu, určitě. Tak nějak to musíme vrapnout. Ať to je koukatelný. Přesně. Pak je tu Skarner. Skarner potřebuje update. A já jsem tak nějak chtěl probrat všechny ty eventy, co by se mohly ještě stát, o to mi šlo. Tak nějak to projet. Co jsme projeli? To jsem rád, ty. Válka bohů. Já jsem to jako mě tak napadlo v průběhu, když jsme začali probírat ty eventy najednou prý. No, my jsme vlastně uprázdnoty, no tak to si jeden. Jde na to. Ono toho není tolik, když to vezmeš, jako kdybych to řekl s Vavama, tak každý region má tak dva eventy. Jo, vždycky máš nějakou malou válku a pak velkou, nebo prázdnotu. A jako, jestli se osobně něco těším, shrneme to takhle, ten konec bude udělaný tím, na jaký eventy se těšíme. Já se těším na Darkiny. Těším se na Freljord a těším se na prázdnotu. Sakra, ještě Mordekaiser. Fuck. Prostě se těšíš na všechno, přiznej to. Je to těžký, jako jo, no, nevyberu si. Za mě asi, já čistě asi Darkiny a prázdnota, no. Jako ostatní je samozřejmě zajímá, ale pokud bych se na něco měl vyloženě těšit, tak tady tyhle dvě. Tak já bych se trošku oddělil, tak si vezmu právě tu Lissandru. A když vám ta Lissandra je prázdno, takže si vezmu Mordekaisera, no. No to jako fakt hodně. Protože jak se vidět prostě ten využitý potenciál toho, jak to setupujou. A bude trašem. To asi nejdřív, bych řekl. Mě zajímá, co bude s tím trashem dál. Jo. A těšíme se na pokračování Ruination. Pokud bude. Mělo by být, aby to spravili trošku. Pač věřím, že to jde jako udělat tomu dobrý konec, protože to potom nekončí ještě. Nevypadá to tak. Že se můžeš řídit na Runeteru temný Celestial. No, to je taky pravda, no. Ten Bard, ty vole, Bardův story taky hodně odemyká. Ale jako o budoucích eventech bychom mohli udělat asi jako kompletně celý podcast. Tomu bych se nebránil. Takže tak, můžeme se zase domluvit určitě. Další podcast, budoucí eventy. Budeme rozebírat těch 20 možných, protože jich je fakt strašně moc. A prostě 2 hodiny filozofování. 2 hodiny filozofování, no jasně, mám problém teda. Lidi už v chatu nevymýšlejte, pane bože. A prej, no teoreticky Z. Teoreticky Z a Yumi. Ježiši, Yumi nechte, Yumi smažte ze hry. Já mám si Yumi, teda jako Yumi lore úplně v klidu, ale já mám problém s Yumi ve hře. Takže jo, ale tak jako myšlenky k eventu jsme řekli. Zhodnotili jsme event a koukli jsme se i do budoucnosti. Možná. Trošku. Dobrý, tak takových posledních 20 minut. Zkusili jsme to. Zkusili jsme to. Do takový tý nejistější budoucnosti. Takže tak, čete. Doufám, že se vám ten tip líbil. Myslím si, že zopakovat to budeme moc, pokud se vám to bude líbit. Možnosti tu na tu jsou. Myslím si, že témat, až vyjde Arcane, tak to určitě budeme zopakovat, podle mě. Hej, možná ano. Nevím, on by měl být letos vlastně, takže. No, on by letos. Letos? No. Dokonce teď je vlastně, teď to, no, podobně na podzim. A i ten, vlastně Ruined King, že? No taky by mohla ta hra vyjít už. Teoreticky, kdyby to byl mulťák, můžeme zahrát. Já jsem koukal, to mulťák nebude. Viděl jsem gameplay, to mulťák nebude. A můžeme tu hru rozebrat taky takhle. Můžeme. Paš, v tu já furt věřím. Taky no, a těším se. Já taky, mně se ten styl líbí, on to je takovej trošku Darkest Dungeon spojený s něčím, ještě? No, nemůže to být to stejný, ale jakože ano. Je to ten princip. Je to tak, prostě tahovka. A zároveň tam jsou daný koncepty, že běháš po nějakých lokacích a hádanky. To se mi líbí. Tahová strategie. Jo, a to se mi líbí. Takže Ruined King ještě může tenhle event taky zachránit a budoucnost taky. Nemusí to být takovej hořký dojezd, ale může to mít sladký dojezd. Teď jsem to popsal nejlepší metaforou, kterou jsem mohl. To jsou ty nejlepší dojezdy, že? Yes, teď jsi to dojel úplně skutečným způsobem. OK, ale minimálně, tak ukončil bych tenhle ten podcast.
Ať je to koukatelný na YouTube. Ne, asi. Je to přece jenom o jednom eventu a jako hodina a půl, já myslím, že je adekvátní k takovéto věci. Takže my děkujeme, že jste se koukali i vy na YouTube. Pokud se někdo dostal až sem na YouTube, tak tlesk. A jo, uvidíme se možná u dalšího podcastu, anebo u dalších videí. Já, já budu už dlouho. Tak nic, natočíme to znovu. Dobře, je to sice živě a to je jedno. My vám děkujeme, že jste se dokoukali až sem. I vy na YouTube samozřejmě, tleskáme tím, co se dostali až sem, protože wow, to je daleko. Já teda děkuji, že jsi přijal mé pozvání. Jo, kdykoliv. Super, tak myslím si, že tohle nebude poslední podcast, dámy a pánové. Bylo mi ctí a potěšením. Dobrá. A rád zase pokecám. Určitě. Takže si těšíte možná na další podcasty v budoucnu, témat je podle mě spoustu ohledně LoLka příběhu. A pro dnešek to už bude konec. Takže čus.